Tak, mám to nějak, já mám to nějak vyřešené. A to tak, že když se načítám program, tak se z něj vyházím všechno, co není jeden z těch příkazových znaků. A potom už nemám ten pak, pokud v programu najdu něco, co není příkazový znak, tak vyhodím výjimku. A tím pádem to tomu už pak bude fungovat. Předtím bych musel tady kontrolovat, že nesmím timeoutovat, pokud jsem vlastně na konci, ale ty další dál už jsou nás jenom komentáře v programu, jo, v podstatě. To bych tady musel přijet kontrolu. Takže pokud jsem nezvládl ty kroky a zároveň zbytek programu obsahuje nějaký příkaz, tak zabít. Ale to mi nepřijde tak dobré jako to, že vyhodit komentáře hned. Takže tak. A teďka bych to zkusil odeslat. A upřímně mě zajímá, jestli je možné podívat se na řešení, které poslali jiní účastníci. Takže třeba takhle. Tak, teď jsem prošel. Když si třeba klikl na... Jo, můžu, já mám solution. Dobrý. Co znamená ty barvičky? Jo, tady mám jazyk. Můžu to sešit podle jazyka. Chtěl F-sharp. To by language. Avšak. Zmažu Enter. Jo. Aha, takhle. Dobrý. Read to end. Aha. To jsem nevěděl, že tam je. To mám, myslím, zapsaný líp. Tímhle. No, to jsem v podstatě udělal. Jakým způsobem. Track loop and jo, že on si dělá.
Fail with, taky jsem neznal. Jenom si dal rekord. Co? Jo, tohle je taky dobrý způsob, jak to udělat. Že buď toto moje, nebo toto. Co kočka? Toho možná znám, ale spíš ne teda, takže. Zároveň. No. To není špatný. A všichni tady dělají. Tam jsem tady nemá. Má lepší najít v poli, jenomže aby, jak vytvořit pole z řetězce. No to je lepší najít z řetězce, no. A tohle jsem ještě neviděl, jsem.
Tohle z toho by se vám se mnohem uspohnějíc. No, tohle je strašně, strašně neúsporné. Aby se to tam napsalo na řádek. Zkusím. Tak to možná mohl nechat. Že to je tak jako asi jediný, co si zaslouží. A když už to komentuje, tak můžu dát i sem. Tak, to můžu smazat. Já mám program. Ten modul jsem teda nepoužil, že já tak můžu takhle odsadit, smazat, smazat a je to. A ty typy jsou možná zbytečné. Fakt si myslím, že to, jak se píšou typy ve funkci v Haskellu, je mnohem lepší než toto. Jak se typuje Okamo, ale to se